Je ve fotbale lepší stát než běhat. To je hodně kontroverzní tvrzení, ale my se v dnešním videu podíváme na taktický profil Bruna Fernandese, nové posily Manchester United. Rozebereme si, jaký vliv má na celkovou hru Manchester United a v čem je jeho největší síla, respektive proč je tak důležitý, když jenom stojí. Vítejte u dalšího taktického rozboru a do komentářů můžete napsat, kdo je nejlepší přestup letošní sezóny Premier League podle vás. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné Netradičen TV. Zároveň na osobním účtu vyšlo video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý, tak se na to určitě mrkněte, odkaz máte v popisku. Stejně tak tam máte i naši uzavřenou skupinu, kde například streamujeme fotbalového manažera a máte tam i fotbalový merch, ale teďka už pojďme na dnešní video. Před několika lety byla televizní debata, ve které se dohadovali v jednom zahraničním televizním studiu. Jeden vytáhl statistiky, ale druhý oponoval tím, že sice statistiky dokáží hodně, ale tohle není baseball a nikdy teda statistiky nebudou mít 100% výpovědní hodnotu. Jeden z diskutujících pronesl větu, která byla z celé debaty naprosto klíčová a tou je, že statistiky nedokáží zaznamenat důležitost, když se hráč naopak zastaví. Statistiky to totiž berou jako negativní fakt. Hráč neběhá, vlastně nedělá prakticky nic a pro algoritmy v tuhle chvíli, kdy stojí, nevydává žádnou aktivitu, ale to ve fotbale samozřejmě není tak úplně pravda a nejlepší hráči vědí, v jaký moment se naopak mají zastavit, aby pomohli svému týmu. Ve finále teda můžou být efektivnější, když stojí, než kdyby běželi dále. Samozřejmě, kdyby někdo chtěl být úplný puntičkář, tak to neznamená, že u fotbalu můžete stát, samozřejmě u ní musíte běhat, bez toho to nejde, ale v zápase jsou situace, ve kterých můžete být efektivnější, když stojíte a ostatní hráči běhají kolem vás, zvlášť když jste kreativní mozek týmu. Nenechte se ale mílit, to vůbec neznamená, že by Bruno Fernandez neběhal. Jo. Naopak, na hřišti létá jako blázen a <laughs> sice u sebe nemám teďka úplně přesný čísla, ale nedivil bych se, kdyby Právě on z hráčů United naběhal nejvíce, nebo minimálně s největší intenzitou. Tímhle videem nechci říct, že by se ve fotbale nemělo běhat, to naopak, ale u určitých typů hráčů může být v konkrétních zápasových situacích efektivnější, když se zastaví, zpomalí hru a ostatní běhají okolo něj, což si dneska ukážeme v případu Bruna Fernandese. Vliv Bruna Fernandese byl na Manchester United okamžitý a skoro až neuvěřitelně velký. Celý tým se po jeho příchodu zvedl, ale není to jenom o tom, že by střílel góly a připisoval si asistence. Právě Bruno je hráčem, který vede pressing týmu. Takže on rozhoduje, kdy se začne napadat a v jakou chvíli je soupeř nejzranitelnější a mohl by udělat chybu. Za tak krátkou dobu zaujal i Pepa Guardiolu, který teďka možná lituje, že ho nepsal odepsal do City jako náhradu za končícího Davida Silvu. Přínos Bruna je nadstandardně komplexní. Ať už se bavíme o útočení, bránění, standardkách nebo pressingu, tak ve všech těchto aspektech je Bruno velice silný a táhne celý United správným směrem. Já bych to nazval, že je to takový trenér, který je zároveň na hřišti. Každopádně ale jedna věc, kterou nedokáží žádný statistiky zachytit, je právě způsob, kdy prostě jenom stojí. Ostatní hráči potom samozřejmě běhají okolo něj a jeden z příkladů si můžeme ukázat v sobotním utkání proti Derby County v FA Cupu. Fernandez si naběhl na levý křídlo, dostal přihrávku od Lukašova a pohybem ruky mu ukázal, že si má dál naběhnout. Fernandez ale zůstal téměř na místě, čekal na pohyb Shoa po lajně a potom ten samozřejmě jeho myšlenku musel v první řadě pochopit, vydal se sprintem po čáře a v tuhle chvíli ale Bruno stál téměř na místě a čekal jenom na pohyb Lukášova. Teď už byste čekali, že ho vyšle a pošle mu očekávanou ale relativně jednoduchou přihrávku do strany. Jenže i v moment, kdy už ho Shaw oběhl, tak Bruno stále čekal s míčem u nohy. Nakonec našel ideální moment, kdy se Shaw dostal náběhem za dalšího hráče a poslal kolmou přihrávku, kterou ze hry vyřadil hned dva protihráče a Luke Shaw se dostal do velice zajímavé situace, ve které už mohl posílat finální přihrávku. Mě by zajímal, jaký je váš názor na herní vliv Bruna pro United. Je podle vás důležitější dokonce než Pogba? Dejte mi to vědět do komentářů, kdo je podle vás důležitější. My si teďka ukážeme trochu jinou situaci, konkrétně ze zápasu Evropské ligy proti Brugám. V tomhle případě totiž Fernandez ne není na jednom místě jako v minulé situaci, ale jeden aspekt je tady hodně podobný. Bruno čeká na správný moment, aby poslal finální přehrávku. Stejně jako u Shoah, nezvolil první nejjednodušší variantu tak i tentokrát, sice v pohybu, ale znovu odkládá finální přihrávku a čeká, až někdo udělá lepší náběh, nebo až se více otevře defenzíva soupeře. Pointa tohle případu byla v tom, že si Mata naběhl příliš brzo, takže Bruno mu nepřihrával, protože by přirozeně byl Mata v offsideu. Počkal si teda, až se Mata svým pohybem vrátí zpátky, Míci si přehodil na slabší levačku, aby právě dal Matovi dostatečný čas si naběhnout znovu, poté míč zasekl zpátky na svou silnější pravačku, počkal přibližně 4 sekundy, což si řeknete, že to není nějak extra dlouhý čas, ale sami víte, že ve fotbale, zvlášť okolo vápna, je extrémně hodně času. 4 sekundy je hrozně moc času a díky tomu si Mata samozřejmě mohl naběhnout znova, Bruno ho našel dokonale přesným centrem a poté Mata ještě přihrával Igalovi do prázdné branky, ten zvýšil na 2-0 a v tomhle případě tedy Bruno nestál na jednom místě, ale znovu se dokázal zastavit, respektive zpomalit celou hru v nejdůležitější okamžik, který naopak rozhodl o tom, že vytvořil další gól, přestože oficiální asistenci si připsal Mata. Další, ale úplně jiný příklad si můžeme ukázat znovu ze stejného zápasu s Brugama. Bruno naznačuje náběh za obranu, na což se chytí jeden ze stoperů a pokračuje v náběhu s ním. Jenže po pár krocích se Bruno zastaví a čeká na přihrávku do nohy. Díky předchozímu náběhu je ale obránce o dva metry dál od něj, čím si Bruno získal více prostoru a i času na práci s míčem. Když se k němu obránce blíží, tak Bruno míč jenom tečuje, respektive pošle ho na Igala a teď už opravdu pokračuje v náběhu přímo za obránce. Takže znovu můžeme vidět, že se nejedá o pouhý stání, Pohyb je samozřejmě důležitý, ale jak jsem zmiňoval už na začátku videa, tak velcí hráči ví, v jaký moment se mají zastavit. To se v dnešním videu snažím ukázat právě na případu Bruna, že všechno není jenom o neustálém běhání, ale může být velkou výhodou, když máte ve svém týmu inteligentního hráče, jakým je Bruno, který nekouká jenom sám na sebe, ale vidí celý zápas komplexně z pohledu celého týmu. Každopádně nenechte se zmást, Bruno si nabíhá i za obranu více než často a v pohybu ho vidíme drtivou většinu zápasů. Zde si můžeme ukázat záběr z utkání proti Watfordu, ve kterém můžeme vidět, že si nahoře na obrazovce nabíhá za obranu z pozice levého křídla. Je označený žlutým kolečkem a před sebou má červenou šipku. Fred si ale vybral Daniela Jamese, který byl netypický uprostřed hřiště a v tuhle chvíli byl spojovacím bodem mezi Fredem a výše zmíněným Brunem. Ve chvíli, kdy ale Bruno nedostal finální přihrávku, tak svůj náběh zpomalil. Věděl, že nemůže pokračovat v přímém náběhu, tak sice úplně nezastavil, jak jsme si ukazovali v některých předchozích případech v dnešním videu, ale svůj náběh zpomalil, aby následně mohl dostat přihrávku od Jamese a nebyl v úplném offside. -u. Díky tomu od Jamese nakonec mohl dostat tu finální přihrávku, sám Bruno se dostal do šance, nakonec ho teda fauloval brankář Watfordu Ben Foster a byla z toho penalta. Tu samozřejmě zahrával sám Bruno a kde i tady se pomyslně k tomuhle článku tak trochu zastavil, respektive zpomalil pohyb, povyskočil, jak to dělá Jorginho a brankář Fost na tenhle trik naletěl, s tím, že Bruno bez problému uklitil míč do sítě a poslal United do vedení. Na něco podobného naletěl i brankář Brooke Mignolet, kterého si většina z nás asi bude pamatovat z působení v Liverpoolu. U stojaté pozice ještě zůstaneme. Ze stoje totiž Bruno asistoval na gól Marciala v derby proti Manchesteru City. Vypadalo to, že standardku zahraje Fred, ale nakonec se míče ujal Bruno, který si všiml rychlého náběhu Marciala a ten i s trochou štěstí, respektive díky špatnému zákroku Edersona, míč dokázal protlačit do sítě. Samozřejmě tohle není příklad, který je pro tohle video stěžení. Klíčový byly ukázky, které jsme už v tomhle videu ukázali předtím, a jak ovlivnil hru tím, že se buď úplně zastavil, nebo svůj pohyb hodně zpomalil, v tu správnou dobu samozřejmě. Jinak je Bruno extrémně komplexní fotbalista, který je uprostřed hřiště silný po všech stránkách a kromě kreativity zvládá také střílení branek, napadání, ale i osobní souboje. Já osobně bych si klidně dovedl představit Bruna i ve dvoučlené záloze. Podle mě je na to dostatečně takticky i fyzicky vybavený, například na rozdíl od Pogby. Který možná na tom je líp fyzicky, co se týče nějakého svalstva, osobních soubojů a tak dále, ale takticky v žádném případě nezvládá dvoučlennou zálohu s kýmkoliv jiným než s a naopak, naopak Pogba je stvořený pro záložní trojlístek, tak u Bruna jsem přesvědčený, že on by dokázal bez větších problémů zahrát i tu dvoučlenou zálohu a to myslím klidně i z dlouhodobého hlediska. Samozřejmě nechci, aby se to stalo, protože efektivnější je Bruno na desíce, minimálně v současném United, kdy tam nejsou hráči, kteří dokážou zápas rozhodnout, takže Bruno je potřeba. Ale když už máme celý video jenom o Brunovi, tak jsem se chtěl zmínit i na touhle variantou, která je možná a dovedu si představit Bruna uprostřed zálohy, ve, ať už trojčlený nebo dvoučlený záloze a nejenom na klasický desíce. A ono, point, proč tohle celý říkám, tak většina ofenzivních záložníků takový predispozice nemá a defenzívu úplně nezvládají. Bruna bych nazval jako moderní číslo 10, a z části se podobná Kevinovi. Přestože se na hřišti pohybují v trochu jiných prostorech a De Bruyne je samozřejmě ještě trošku někde jinde, ale vidím zde určitý náznaky podobnosti, jak se chovají s míčem a jak se chovají bez míče. Tak uvidíme, jak se Bruno vyvine v následujících měsících a jestli jeho výkony budou gradovat a nebo jestli zapadne do průměru, jako se to stalo už nejednomu hráči Manchester United. Do komentářů mi dejte vědět, jaký je váš názor a jestli má Bruno šanci být jednou stejně dobrý nebo i lepší než Kevin De Bruyne. Klidně se můžete i rozepsat, proč si to třeba myslíte, proč si myslíte, že jo, anebo proč si myslíte i že ne. Zároveň si nezapomeňte podívat i na moje video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý. Odkaz na video máte v popisku pod videem a stejně tak tam máte i uzavřenou skupinu, ve které streamujeme fotbalového manažera a máte tam i náš fotbalový merch. Takže pro dnešku už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.